zelený růž? No, co způsobí to, že ta voda, která jde tam mrtvým tak, že ta slepice, nebo co to tam položíme, že je vyvořená? Voda tam. Takže se zhodneme tady, že máme tlak. Mohlo dokonce stát to, že se potká ten ventil s tím pistem. A to je potom havarie, to je buď na celkový repas motoru, nebo na výměnu motoru. Takže to bych určitě nechtěl. Šalujeme těma rukama malinko, můžeme být nevej zase tou levou rukou. Ještě teď to vyřešíme. Aby se tam trošku běhaly čísla. No, kde roztáhneme ty pacíky a vrátíme zpátky. Můj táto byl vytvářený elektrikář, takže jsme tyhle věci měli.
super neštěstí, můžete pokroutit. Takže přijdete ve těch 6 hodin, chcete to sloučit, co nevidět, takže mi to chlapa strhá pracovné kurzy a ty slovo tom tuším rok a půl. No, budu to platit dál, musím ty peníze. Jo, jo, jo. A dávám. Ty to zjišťuje, já nemusím, já musím něco. To je takovou dobu brak slova, já musím se. Za kolik vydrž to, jo? Ještě mi to na tím, že? Super. Dobrý. Yeah.